Vítáme na palubě všechny cestující, kteří přistoupili v Ostravě. Toto je spoj Area 1003 společnosti RegioJet na své pravidelné lince. Zpraví do Košice. Mé jméno je Michal, jsem vedoucí posádky na tomto spoji a společně se svými kolegy se budeme starat o vaše pohodlí a bezpečnost po celou dobu vaší jízdy. Náš nadále zastaví ve stanicích Havířov, Český Těšín, Třinec Centrum, Čapce, Žilina, Hrudky, Žoperov, Stouský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Kysák, Košice, které budou s pravidelným příjezdem v 15 hodin a 44 minut konečnou stanicí našeho dnešního spoje. Veškeré informace o našich službách, společnosti RegioJet a také nabídku občerstvení na rozhodné průvod s přesnutým servisem, který se nachází v blízkosti vašich sedadel. Ve vlaku se také můžete připojit k zábavnímu portálu, a to na adrese portal.regiojet.cz. Pokud máte zájem, můžete ukázat personál. Naší následující stanicí bude Havířov, kam dorazíme za necelých 20 minut.